Čus, tak se jede pracovat, mám klíče, takže jsem teď chvíli šéf, mám to tady celý pod palcem. Doufám, že mě nepřijede auto. Čaute lidi, právě pracuju, víte? A tady táhnu obrovský trakař, prostě těžký, že jo? Jsem zachytil prostě jak pracuji. A dělám teď hlavně task A, což znamená takový jakoby otevírání muzea, zavírání muzea. A je to fakt jako rychlovka, je to většinou na hodinu rána, na hodinu odpoledne a pak mám celý den jinak volno. Což je jako brutální, když si to představím, jakože prostě dostávám tohleto všechno za prostě 2 hodiny práce, že jo. Což je jako hustý, ale jakože práce v pohodě, hodně chodím do bazénu a nebo prostě chilluju, pracuju nebo tak. A co je dobrý, tak třeba když zbyde nějaký puding nebo limonáda, tak si ho můžu chramsnout, takže to je fajn. Let's go. Takže teď vám ukážu zhruba, jak probíhal můj celý pracovní den. Většinou jsem si vyzvednul věci a dal jsem je na tenhle vozík, který jsem potřeboval. A pak jsem zhruba nějakých 500 metrů jel takhle po takové štěrkové cestě do muzea, který jsem musel otevřít, bylo tam několik dveří, museli se vytáhat různé věci, vytáhnout přesně takhle trička, protože prej tam v noci byly nějaký jako myši, tak se to takhle uklízelo na noc, že se vytahovaly různý trička, suvenýry a jako bylo taková jako pohodová činnost, takový jako většinou se to dělalo, jako sám jsem to dělal, připravovala se věci pro hosty, jako voda a různý místa, kde oni budou procházet, tak se připravili. Pak se přinesly třeba například takovýhle ještě desky k tomu, aby si to mohli přečíst, když tam budou chvíli čekat. A většinou tohle bylo všechno pro ranní práci. A pak většinou jsem šel na obídek, která nám vařila tahle paní. Vařila nám to vlastně u ní doma, bylo to pod takovou střechou, a jsme se tam občas potkávali ve velkém množství. A já jsem si oblíbil tohle zeleninu s rýží a ještě tam vidíte omeletu a tady to je oblíbené jídlo tom kha gai, to je kokos s kuřecím. A tady už vidíte, co jsem dělal po obídku. Často jsem si šel zaspinkat chvíli a pak jsem si skočil do bazénu a bylo to strašně fajn, takový osvěžující. A většinou pak jsem měl nějaký volno a pak jsme dávali melouny právě slonům a oni se většinou mezi sebou kradli, což bylo tak jako zajímavý pozorovat, jak jeden byl víc hladový než ten druhý. A ty vlastně turisti pak většinou tam zanechali nějaký nádobí a to vlastně v rámci mýho úkolu jsme měli uklízet nebo umývat. Takže se to naložilo všechno ty zbytky prostě na vozík a pak jsme to takhle myli společně, nebo někdy jsem to myl i sám. A to není nic extrémně zajímavého, prostě jsme myli, ale byla to velká součást té práce, takže jsem to tady chtěl zaznamenat. A věci, se kterých jsem dělal občas jsem takhle pobíhal, protože jsem nestíhal a to bylo mimořádně. Občas nám sprchlo pěkně, jako když v Tajsku už pršelo, tak pršelo fakt pořádně. A teď jsem z toho měl fakt radost, protože většinou bylo fakt teplo a pak člověk byl strašně rád. Trošku nám prší, no, jakože je to docela v píči, protože jsme tady uvízli, kámo, a všichni tady umřeme, kámo. Děláme tady work, víš co, maká se. Když nám nepršelo, tak občas se nám povedlo i urvat hadici, takže jsme pak měli takovouhle spršku. Samozřejmě tohle se stalo jenom jednou, ale bylo to docela vtipný. Dělal jsem takhle certifikáty pro děti, kteří se zúčastnili toho programu. A jednou, občas, ne, 2x, 3x jsem takhle hňácal rýži z dýní pro ty slony.
A tady ještě vidíte, že tam jsou semínka daný, který se jim dávaly jenom 2krát týdně. A tady už to papaj. A většinou si takhle ujídali navzájem, že jeden, já myslím, že Campaign měl vždycky největší hlad. A tady to je Campaign, a zatím podle mě Mali, to je slepá slonice. A tady to bude Kun, tu poznáte, že většinou byla sama a mě takhle opírala hlavu o strom. Ale já jsem jí měl možná nejradši. A tady takhle se mi občas povedlo fakt jako být strašně blízko těm slonům, jakože to bylo nádherný. Tady jsme šli s mahutama k řece, kde oni se koupali. Já jsem si takhle videjka samozřejmě. Takhle si jdeme na procházku tady se slonem. Tohle je asi Kun, nebo Campaign? Ne, tohle je Campaign, to je nebo Kun? I don't know, já to takhle nepoznám. Kámo, tohle mám strašnou radost, prostě tady jdu se slonem a jenom tady natáčím videa a je to trošku takový, že nejsem vůbec v přítomnosti, ale mám z toho jako radost, kámo, protože za mnou jde prostě obrovitánská halda, prostě masa a ne masa, zvířat. What the fuck? Co děláš? Jdeme. Procházka pokračuje, jo, jdeme dál. Let's go. Ale jakože takhle s nima jdu poprvé, abych jako neříkal, že tohle dělám každý den, protože nedělám, ale jdu s nima poprvé po 3 týdnech, co jsem tady, ale některý lidi tohle dělají třeba obden, což je jako extrémní. To bych chtěl dělat tohle. Reálně bych tohle chtěl dělat víc. Tady jsem byl, takhle jsme dávali slonům, to byl jiný den, jsme dávali banány. A tady si občas užívali mahutové, což byly ty lidi, chlapi, kteří se starali o ty slony. To byly jako profíci najatý. A ta jízda s nimi občas byla docela sranda. Měli rádi hlasitou hudbu a docela to stříhali. A co jsem dělal třeba mimo práci, tak jsem samozřejmě běhal, snažil jsem se udržovat, ale vždycky tam bylo tak strašně teplo i odpoledne, večer, že jsem se strašně vždycky spotil, nebo jsme společně šli na takový krásný místa, třeba jsme někdo vzal kytaru a zpívali jsme si, nebo já jsem se i díval na nějaký videjka třeba, ale zase ne tolik, nebo jsem editoval motivační video pro vysokou školu, pak poslední 2 dny jsem hodně chodil za kočkama, který jsem našel, že tam jsou až po strašně dlouhé době. A ty jsem měl fakt rád, ty byly takový jako strašně, že se měli rádi, ale byly zavřený v takový kleci, což se mi úplně nelíbilo. A samozřejmě jsme dělali jogu, to jsem měl úplně mega rád, to jsme dělali třeba 3krát, 4krát za to období, za ten měsíc, co jsem tam byl. Vždycky jsem byl tak krásně vyklidněný potom a protažený. A pak jsme dělali takovýhle jako, to jsou moje brýle a takhle jsme dělali jako, že děláme party a vlastně to přitom bylo jenom takový hezký večer. A prostě jsme dělali blbosti. Teď jsme hráli karty, občas jsem si zašel někde takhle sám na takový raft, nebo jsme, tohle rozlučka, kdy jsme hráli, kdy tady Američan hrál na kytaru. Samozřejmě jsme nepili žádný alkohol. A tady jsme samozřejmě chodili jsem na večeři, tam byla občas tenhle kamarádka, nebo no, a takže tam to bylo fajn, a nebo jsme dělali úplný ptákoviny samozřejmě. Guys, there's something you need to see. I spot one wild animal today. It's very dangerous, be careful because it's near the cabins. Čau lidi, tak za mnou je rozloučka, já jsem jim tam přines tady dračí ovoce, takže měli z toho docela radost. A sice to bylo moje poslední jídlo, který tady mám, ale mám se fajn a udělal jsem si tohle tetu prostě. A rozhodně to není žádná hena, je to rozhodně strašně real a mám tady prostě teď tady
Je tak, jak z toho songu, jakoby od Hektora, že jo, teď tady. Ne, jakože... A tady už se loučíme s dobrovolníkama, kteří tam byli před náma. Většinou to fungovalo tak, že tam vždycky ty lidi přijeli najednou, což bylo strašně super, že třeba že já jsem tam přijel s 10 lidma, kteří se ještě mezi sebou tolik neznali, takže jako pak já nemám úplně rád, když se tam ty lidi mezi sebou znají, ale právě když jsme tam takhle dorazili všichni najednou a odjížděli všichni najednou, tak to bylo fajn, že se tam dá lehce začlenit. Čau lidi, tady Fíďa. Právě jsem se dozvěděl, že Dubaj je teď bombardovaná, nebo jakože na ní lítají bomby a pro mě je to docela jako hust, nebo jakože říkám si ty vole, to je fakt jako v prdeli, jako si vemte, ty vole, že jsem tam prostě ještě 2,5 týdne před, nevím, třeba 16 dní zpátky jsem tam byl a prostě kámo vůbec jsem nečekal, kámo, že se tam může něco takového stát, kámo, že bombardujou Burj Khalifa, kámo, what the fuck, what's that prostě. To je šílený. Čau, dneska s váma chci pozdílet jednu takovou zajímavou myšlenku. Já jsem tady na jednom z nejkrásnějších míst, na kterých jsem kdy byl a i přesto se prostě cítím na píču. I přesto nedokážu přestat myslet na nějaké věci, které prostě teď prožívám. I tak cítím smutek, že musím tohle místo opustit a proto natáčím tohle video, protože spousta lidí si fakt myslí, že jako stačí někam vyjet, stačí být na nějakém hezkém místě a najednou jejich hlava se uklidní, že najednou budou víc v pohodě, ale pokud nevyřešíte hlavu doma, tak to, že někam odjedete, vám vůbec, ale vůbec nepomůže. Nejdřív vyřeš hlavu, pak až teprve vyraž někam, kde to neznáš.